Ahoj děti, jsme na straně 7, plný trojúhelník a pokračujeme třetím cvičením. Přečteme si zadání. Ano, děkuji. Počítej a napiš. Počítat máme příklady, psát jejich výsledky a ještě ty výsledky máme porovnat a zapsat znaménko nerovnosti. No, tak nás je na to vemu dopočítadlo a celé si to ukážeme na dopočítadle. Máme porovnat příklad 1 plus 2 s příkladem 2 plus 2. Tak, na dopočítadle vypočítám příklad 1 plus 2, to je jednoduché, že jo, se rovná 3, tady nám to Matýsek ukazuje, takže já si vám trojkový pásek, jakožto výsledek tohohle příkladu, no a druhý příklad 2 plus 2, vy dávno víte, že to je, že se to rovná 4, takže si vemu čtyřkový pásek jako výsledek, tak a nyní mám Porovnat. Takže ty pásky takhle porovnám. Na levé straně jsou srovnané a tady jasně vidím, že 3 je méně než 4. Takže tam zapíši znamenko nerovnosti. No a vrátím se do cvičení. Takže ještě jednou. 1 plus 2 rovná se 3. 2 plus 2 rovná se 4. 3 je méně než 4. Rozumíte? Ještě moc, ne? Tak se podíváme na tu druhou dvojici a třeba tady tu vedle. Takže budeme porovnávat 6, minus 1, 5, minus 3. Snad si to zapamatuji, vrátím se sem, tady to smažu. No a co to bylo? 6, minus 1 a porovnáváme s příkladem 5, minus 3. Tři. Tak, 6 minus 1, takže odčítáme, musíme ze zadu 6, minus 1 a výsledek rovná se 5, takže já zrovna si nechám ten pásek a teďka druhý příklad 5, minus 2, jo, minus 3, vidíte to, už jsem myslel na výsledek, a rovná se 2. Takže si nechám ten pásek, pásky porovnám. 5 je více než 2 je větší. Tak, vrátím se do učebnice. Tak, a tady to dopíšeme. Takže 6 minus 1 rovná se 5. Nejdřív vypočítáme 5 minus 3 rovná se 2. 5 je více než 2. Tak, Ukázka. Tady z toho sloupečku, tady z toho sloupečku. No a teďka si přerušte video, vypočítejte, porovnejte a za chvíli se sejdeme k porovnání řešení. Dokončíme tenhle ten sloupeček. Tak 3 plus 2 rovná se 5. 1 plus 3 rovná se 4 a teď porovnáme, 5 je větší než 4, 5 je více než 4. Tak tady 6 minus 3 rovná se 3. 3 plus 0 rovná se 3. Pozor, 3 rovná se 3. Tak ještě tady pro jistotu, jo, úplně stejné. A tady také. Tak, tohle bylo trošku složitější. Jestli jste ještě nepochopili, nevadí, určitě někdy příště bude nějaké podobné cvičení.